voda! To je docela jednoduchý. Vy, Daisy. Podívejte se, jak správně převážet vaše čtyřnohé mazlíčky. Ahoj, já jsem Táňa, vítejte u dalšího dílu seriálu Škoda nezeptat se, které bude o cestování se psy. A já jsem si tady pozvala svoje hosty, Brendu a Daisy a samozřejmě jejich paničku Vandu, ahoj. Ahoj, tak jdeme na to? Tak jdeme na to. Vandi, tak jaká je příprava na cestu? Pysy by měl mít určitě na krku známku, taky bys ho neměla před jízdou moc krmit, ale zároveň je dobrý ho trošku unavit, aby byl potom v autě klidnej. Taky se bude nezapomenit vzít vodítko, pamlsky a oblíbenou hračku. Myslete i na to, aby v autě byla příjemná teplota. Tak a jdeme poutat. Jednou z možností je postroj, ideálně na zadních sedačkách. Najdete ho i v příslušenství na našem e-shopu, stačí kliknout na infokartu. A je to v podstatě nejlacnější řešení a zvykne si na něj štěně. Takže při nákupu myslete hlavně na velikost zvířete, aby ho postroj neškrtil, nebo aby z něj naopak při jízdě nevyklouzl. Tak, tohle patří sem. Zkus to. Až. Takhle jo? Jo. To je docela jednoduchý. Nejjednodušší způsob, jak vozit psa na sedačce, aniž by jí zaneřádil, je deka. Dokonce můžeš sehnat speciální autodeku, která má našitý poutka, aby si mohla připevnit k opěrkám a za rohy sedaček. Kdyby Brandy uměla řídit, tak bych se tady mohla klidně prospat. Nejideálnější variantou je klec v kufru. Obrovskou výhodou je přenosnost mezi auty, takže se nikdo ani neušpiní. Přesně tak. Holky, šup. A je to. Děkujeme, že jste se dívali. Odkazy na veškeré příslušenství najdete dole v popisku pod videem. A pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte lajkovat a napsat nám do komentářů třeba tipy na výlety s psíky. Vy, Daisy. Díky a ahoj. Ahoj. Nezapomeňte nás odebírat a sledujte naše videa. Holky, pojďte sem. Co je? Co je? Pojďte. Daisy. Nenechte si ujít další díl seriálu Škoda nezeptat se.